It's got... Ahoj, jsem Anky a vím zase dalšího Robloxu tady s Vendou. Čus. Teda tohle není Venda, jo, ale to... Prej to má být želva, máme tady obličko, nebo respektive escape, kdy budeme utíkat od želvy, která má rohy. No, prej to má být nějaký King Turtle Kingdom, jako nějaký jeho království, nebo já nevím. Dobrý, tak k němu se teda nedostaneme. My budeme muset... Je to taky to klasický obíčko, který jsme hodně už dlouho prostě jako netočili. Ty jsi to otevřela i mě, cool. No tak cool, máme to spolu. Že to je v podstatě taky to klasický obíčko, že to není zase prostě nic hororovýho a takhle, jo, že to je a dej si pozor, není tady vyprý to. Já vím, proto táhni ode mě a běž dopředu, pro časíče, kámo. Jako to rozřízlo, chudáka. Dobrý. No já, spíš to není jako obíčko, ale spíš je to escape, jo. Ježišmarja, proč čekáš? Táhni dopředu! Tak pardon, ale já to vidíš. Já jdu od tebe právě. Dobře, dobře, no, co mám dělat? Tak víte, člověk chce jít od něj kvůli tomu, aby pak neumřel zbytečně a on se tady zdržuje u vás. Ježišmarja, tak sorry, ježišmarja, co tohle? Ta řeka je nějaká moc rychlá. Ne, Vendo, budeš za mnou až. Že ty mi to vyspoluješ, to, co tam je, takže jdeš za mě. Tak jako, oh, to je tak ty jsi, cool. Ty jsi chtěla, aby šel dopředu. No tak teďka už stůj a půjdeš dozadu. Ježišmarja. Madam má přednost, ještě k tomu, když točí. Dobře. Ta voda byla hodně dobrá, jak byla taková opět průzračná a momentálně... Yeah. Jsme se dostali někam, je? Kde je láva. Ne, že ne, trošku mi to připomíná Maria. Jo, mě taky teďko... Dobře, jsme se rozplácli. Počkejte, že musí dávat pozor hlavně na ty koule, jo, ohnivý. To bude trošku těžší tohoto. Já nevím, já jdu. Dobrý, tak ne! To se taky nepovedlo. A mě spíš vtipní přišlo to, jak jsi řekla, že nevím, já jdu. A hned instantně si umřela. Mám to. A teďka, počkej, to lava, co? Hop, teďka sem, třeba. Dobře, Maki má dneska zajímavé hlášky, že láva, hop. Jo, nevím, a tohle fakt vypadá prostě jak z Maria, kdy prostě utíkáte a něco vás tam žere, nebo taková ten, vypadá to jako Mario, akorát to je, fíšma, co to bylo, králík nebo něco, oh, ježiš, pozor, barat, počkej. No, pozor. Jo, aha, já myslela, že se to točí a ono to šlo tím směrem, kterým to mělo jít. Ono to jde horem i dolem. Já myslela právě, že se to otočí a ne, že to prespa, i když ne, ono to jde, ježišmarat. Tak sorry, ježišmarja. Vidíte to, mám mít první já, jo? Kde je Václav? No tak běž. Kde je Václav, ty vego? Zase se cpe. Ne, ty si zase cpeš. Jsi moc pomalá. Ale samozřejmě, že jsem pomalá, protože nechci umřít. Logicky. No jo. Vidíte? Mario. Předělávka Maria. A tak to vadí? Ne, kopírujou. Vždyť to je jedno, co se dnešní době nekopíruje na jednu stranu. Jo, to je taky pravda. Co je? Tady to je nějaký jazyk od té divný, nevím co, žáby nebo co to má. Já třeba taky nevím teď, co je vůbec tohleto, tyjo. Jdeme ho pošimrat na mandlích. To zní fakt divně. No ale dost rád, když jsme tam šli okolo, fuj, to tady má zahleněný. Fuj, to je jak já na Vánoce, co? Hej, a tohle to je taková ta žába, ale trochu to vypadá jak pou. Jo, teoreticky, no. Teoreticky, tady dokonce máme teda jídlo, takže vlastně žába není vegetarián, ale žere fakt, vlastně žába není vegetarián, protože jí mouchy. No. Ale má ráda i větší maso, nejsou jenom mouchy, chápu. Dobře. My tady jdeme jako těma střevama, tady různě jako, tam se musíš vyhnout, oh, bulvy, dokonce má rád i bulvy, hezký modrý si vybírá, chápu, asi má rád modro očko, dokonce i ryby, tady máme klauna očkatého, respektive všechny barvy, který asi znáš, akorát tady není jenom ta oranžová, která by tady měla být. To je ta pravá. To prostě tady asi není a máme tady něco, co... Jo, to padá. No tady to padá. A ježišmarja, to padá víc. Proč to padá? Mi to nic nepadá, nevím. No, protože to padá za tebou. Aha, já bá, že celou dobu furt důno a nic. Já nevím, co se dělo. Uhni, kluku. Vidíš? Bože, ani já to nejsem. Padni, nevím co, no.
krása v pejse, nevím do čeho. A teďka jdeme, kam máme jít? Vůbec nevím, nahoru možná? Nahoru? Dej si strany zkus, no. Já to jako žebří. Fuj, když se tak vezmete, že to jsou vlastně střela, po kterých máte líst. Fuj, ty seš nechudý. Ty srdíčka, že to má víc srdíček? Víc srdíček, to vlastně, co má víc srdcí? Nevím. Nějaká věc má. Maximálně, kdyby si řekla, že má, kolik má to žaludku, tak to je krába, že jo? Jo, to je pravda, to je pravda. A tohle je jako co? Žlutý, to vypadá jak žvejkačky nebo něco takového. No, není to hlen, ale je zažvejkačkovaný. A my jdeme zase směrem dolů, jo? Okej, okej. Hodně masitý to je. Mhm. Je no tohle to je taky hodně masitý, no. To je taky moc masitý, no. Už jsme teda respektive na konci. A radši se ničeho nechci dotknout. A vyjeli jsme a mě to totálně hodilo na něj. Čum, kde jsem? Nevidím tě. Tady nahoře na noze, takže já teďka chcípnu. Aha, tak? Víš, co to udělalo mě? Jo, prdli si. Já jsem viděla ten zelený oblak. Mě to úplně totálně vyprdlo. No a já jsem znova tam, kde jsem prostě nechtěla trávit spoustu času. Ježišmarja. A znova. Tak co to je? Prostě ty musíš furt neustále být vyprděná. Já nevím, asi je hodně nadmutej ze mě, že už tady jedu po třetí. Už? Možná. Ne. Prosím, aspoň ten Takže po čtvrtý. Bože. Já nevím, asi prostě zažívání ho trápí a mě to... Ano, prosím, konečně jsem se trefila na to jediné místo, kde jsem měla. A teďka jsme se dostali kam? No, do nějakého tajemného lesa mi přijde. Tajemný, kouzelný les to je. Teda on píše, že to je teda džungle, jo? Když mi to moc jako džungle teda nepřijde, ale dobře. Měly by tady být jungle stromy nebo bambusy nebo něco takového. Jungle stromy z Minecraftu. No a jako jo, to si představím vždycky já, když se řekne džungle. Jakože v nějaký hře, chápeme se. No, chápu. A dokonce tady máme, kámo, pamatuješ si na takovou tu hru, jak hraješ za takovýho kluka malýho. A máš se dostat prostě po mapě dál. Nebo prostě dostávat se klasicky prostě dál. A jsou tam tyhle ty masožravý kytky. Hele, vůbec nevím, ale ty masožravý kytky jsou taky z Mária, no. No ale tam byly takový, jako který tak jakože zabíš. Furt. Já jsem dobře, furt mrtvej. Divný pavouci. Jak zda ty kytky, já se tomu nemůžu vůbec vyhnout, jo, to je na pěst. No vždycky. Tady máme lochneskou příšeru. Dobře, roztomilou příšeru. Já tu si pamatuju, když jsme jezdili v Mariovi, když jsme točili spolu Maria, pamatuješ? Čus, jo. Počkej, tady jsou nějaký komáři. Nebo, to už není moc hezký. Počkej, to nevím, co má být. Asi, to vypadá jak šváb? Ne, já nevím, co to je šváb. Ne, to nevypadá jako šváb, ani takový ty velký šváb. Vás to pak zabije. Já bych čekala, že vám to ubere jako trochu života, ne, vy prostě budete kaput. A máme tady vylejzající rostliny z trubek. Okej. Okay. A prosím, čeky-čeky-maky, dobrý, tady asi nevylejzá, nebo nevím. Ježu, čeky-čeky-maky. Ne, kytka podělaná! Mám to. A teďka jdeme do hradu. Ne, že ne, tohle to vypadá jak takovej ten... Jestli si vzpomínáte, když jsme hráli Minecraft a byl tam takový ten magický svět, kde byly zelený nebo fialový stromy a fialová tráva, jak tam byly takový ty věže. Twilight. Ne, nemyslím Twilight, myslím i v Minecraftu klasickým, nešel si jako do jiný dimenze. Tak, tam byly takovýhle přesně věže, byl tam taky nějaký čaroděj a nahoře byla past, že to pak celý vybouchlo, ale byly tam dobrý věci. Ježiš, tak to vůbec nevím. To už si nepamatuješ, viď? Ne. To nevadí, ale v podstatě lič to byl taky, akorát to je jenom jedna věžička. Okej. Okay. Jako, a vypadá to celkem zajímavě, tak jak to je jako zpracovaný. Dokonce tady máme i nějaký tady jako barevný koule, který asi vypadá, kdyby byly nějak očarovaný. Uj, orby. A ne, že ne na to, že ta věž šla nahoru a my jdeme rovně. A tohle to máme prosím v... Mariovi. V Mariu opět. Ano. V Mario Kart a v jiných hrách i v takový tý stolní hře, co tam máte. Si je pamatuju. Všude. Ale většinou se nesmějí, většinou mají takový face, jako kdyby byli otrávený. Nebo naštvaný, no. Nebo naštvaný, ano, přesně tak. Máme tady lektvár, skočíme do něj. To je jako boost, ještě. Dobrý, co? Já se tam netrfím. A, mám to.
A máme tady čaroděj, který se točí. Mám ho vzít, nebo se ho mám vyhnout? Hádej, tečko. Cokrát, to nejde se vyhnout. Jak si to máš vyhnout? Já nevím, jak si tomu máš vyhnout. Dobře, tak jdeme spolu. Pokud to vystřelí první, aha, po tobě. On střílí. Já vždycky jo, jo. Tak nevím. Hele, skákej furt. Já držím jenom space. Dobře, skáču. Oh. Ten space moc nefunguje. Ty kráso, to až to uvidíš, tak to je cool. Teď jsem viděla tu střelu, hustý. Jsem tam, asi pravděpodobně. Jo, jsem tam. A házela nějaký čar. Oh, duha. Tak Mario Kart. Jo? Oh, hustý. Ne, že ne, tuhle mapu nesnáším. Ale moc to nefunguje. No, aha. Počkej, schválně, teďko možná dostanem speed. Ne. Počkej, proč mě se nedala ta karta? No, ta protože auto. Na to klikni. Aha, jedu. Já přesnou dobu přes to přecházel, že jo? Já taky právě, já pak na to kliká. Pak tuhle tu mapu cool, takováhle. Ráda, protože nevím proč, ale mě prostě nejde, já vždycky vylejtávám ven. Jo, no. A navíc... Ježiš, já jsem to. Taky vyletěl! Jo, dobře ti tak. A navíc to nehraju, protože Venda je furt první a mě nebaví prohrávat. Takový problém, jo? Je fajn, že aspoň to Maki přizná. Jo, jo, to je fakt hra, která mi jako nejde. Jakože fakt nejde, takže to nemám ráda. Radši nějakou bojovou, to jako mi nevadí, ale tohle mi nejde a štve mě to. A prostě sebe víc, co se jako snažíte, tak prostě furt chcípáte a prostě nejste první a přitom nevíte, čím to je. Takže nemám to ráda, takže radši si to zahraju tady v klidu, kdy mě nikdo neotravuje, nikdo po mně neháže banány a cokoliv jinýho. Je taky mega cool, jak je furt dostává v pozadí aspoň nějaká hudba, viď? Malinko paká potichonka, ale je tam. Já ji neslyším třeba. Ježišmarja! Sorry, já jsem si to prostě stěžovala u toho Fashion Famousu, takže to prostě tam nemám tolik slyšet. Ono spíš skoro vůbec, ale to nevadí. No. To. Ok, vyskoč, dobrý. A radši vyskočíme. Jsme na 32. vejvce a To jsme v nebi, ne? Asi jo, asi jsme chcípli. Dej si pozor na blesky. A jak poznám, že blesk nějaký teďka jde? Ale nevím, kam až máš jít. Ty bogo, tak teďka Maria. To bylo přímo nade mnou. Jasně, musíš být mimo ten obláček, chápu. Asi jo, teďka tady máme želvičky. Ano, tohle je taková rychlejší, tak radši počkám. Tohle je zase slimák. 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 A teďka jdeme jako po duze, nebo jak to mám chápat? No, jako vypadá to na to a to je celkem i cool. Cool. Oh. Nice. Je, teďka je to rychlý. My jsme rychlejší a rychlejší. A teďka tady máme takový ty rakety, co máte třeba v Epic Minigames, kdy se po vás střílí a vy se musíte vyhejbat v podstatě. Ježišmarja! Kurňa, to zabilo! Kam teď? No, hlavně já přes ty rakety musím. Jsi se duhou? Jo, očividně půjdu ze znova. A jsi už mega rychlá tečko, nebo jak? No jo, jsi rychle, ne, jsi jak normálně, jako jak jsme tam byli pak ke konci. No jasně, ale jako jestli už tu od začátku, nebo jak? Musel jsem vážně spadnout na ten jeden jediný laser. Hned na ten první jsem prostě spadla, jo? No. Dobrý, no, tak si to prostě vyjdu znova. Teďka vím, že musím mít spíš více doprava než doleva. A kdo by tohle dával takhle blízko? To já nevím. Když prostě pak ta postava jako spadne, víš, jakože... Spadne a je to hned u toho. Já chápu, že to tam možná je nastražený jako na schvál, ale doha je. Ježíš, já tady mám nějaký mini bombičky. Ježíš, vidím, to je roztomilý. Tady musím teda bohužel skákat, protože moje postava jako asi stagnuje na tom, že nechce běžet. Nechce běžet. Tak jako jí to moc nešlo, jo, takže jsme skákali a teďka můžu spadnout směrem sem, ano. Já jsem stále rychlá, což je divný. A už jsem popala, už mi to skočilo, sakra. Dobrý jsem tam. Dobrý, já tady čekám. O, teďka tady máme zase bomby, okej.
jsem to přeskočila. Uhni. Václave, uhni z toho checkpointu, boha. Maria. Zase tady stržuješ. Ježišmarja, aby se zbláznila. Ježišmarja. Já si myslím, že to by to taky nebylo příjemný. Máš tě odšťouchnout. Kam máme jít teďka? Já nevím. Dáme duha asi? Zase. Duha. Duha? Tady to je trošku nepřehledný, kam jako přímo máte jít, protože to tam nemáte napsaný, že? Mare, tady to nějak i odvlává, mně přijde. Ne! Dobrý. To jsi spadl, nebo? No, spadl, no. Dobrý. Tady jdeš po trošku neviditelný cestě, řekněme. Jo, ale vidíš ji úplně bez problému, jo? Ok. V pohodě. A pak jdeme znova po duze. Jako, musí se nechat, že je hustý, že vlastně, tak abyste se dostali dál, tak musíte jít po duze, ale jako... Je to takový trošku nepřehledný zase, ale zase to je originální tím. A máme tady džungli. Džungli? Já nevím. Ne, to jsou fazole možná, po který ty můžeš vylíst a teďka spadnu dovnitř. Ne, tam tudy spadat nemáš, okej. Okay. A tím pádem to má, jak to jako máš obejít? Jinak je fajn, že Maki čeká taky na mě. Když jsem se tady zasekla, prosím tě. A já nevím, jak to mám to udělat. Mám skočit? Jo, skoč, Vendo, pak. Tady počkám. Tak, Vendo tady skočil. Dobře. Já jsem se chtěl skočit, ale ono to nechtělo skočit, takže... Já jsem viděl, jak tam spadl, jak pytel brambor. Dobře, takže hop. Kurňa, co je s tím? Proč to neskáče? Já nevím, já tu postavičku nehraju. Víš, jak se skáče, musíš zmáčknout takový to největší tlačítko na tvé klávesnici. Kecáš, ty jo, fakt? No, jako jo. No právě, proto ti to říkám, že jo. Wow. Já si myslím, že jsem tě ponaučila, ty jo. Ježiš, má to je tak nejvíc na pěst, protože má ta postavička se na tom tak úplně zabuguje na tý duze. Jo, a moc si to právě nejde chodit, tak musíš kákat. Ale to taky nepomáhá. Tak tam vylez, bože! Co to je za kravinu? Dobrý, už snad lezu. A teď jdeme, ježišma, co to tam oni dávají, čum? Já právě vůbec nevím. Ty vajíčka, kouličky. Dobrý, prostě se tě to nesmí dotknout, dobrý. Nějaký blesky zase, no, nebo nevím. No, něco takový, jo, teďka opět teda se někam dostanem. Co to je? Nevím, to je jak... Houby? Co houby? Teda, ten se spadl přímo do prostřed. Ty jsi přesně do děobry, no. Teda, trošku se bojíte, že se to bagne, protože to si nevidíte, jak to někdy prostě taky to, jak kdybyste skákali na trampolíně, ale zrovna v tu chvíli se vám podlomí nohy, tak to dělá takový ten, já nevím, jak to jako popsat, ale že jako skočíte a zároveň ne, kvůli tomu, že se vám podlomily nohy, tak přesně tady to dělá jakoby ta postavička. Ale vypadá taky mega cool. To je cool, zase úplně něco novýho, vlastně to není klasický jump boost, nebo prostě chápeme se, a je to cool. No jasně, no, já jsem konečně zpátky. Co je blbý, tak je to dlouhý, takže chvíli to trvá, no. Ježišmá, já se občas třikrát i na tom zhoupnu, než vyletí nahoru. Jo. A teď už slyším takový zvuky, když se tam jako zasekneš, nebo když skáčeš dole, tak tam slyšíš nějaký takový divný zvuk, tam je prostě jednoduše. Tadá! Krása. Super, tak jdeme dál. A teďka jsme opět v hradu, máme tady elektřinu, dávej si bacha. Tohle je taky něco originálního. No teda, to je cool, to je cool. Vlastně to není klasická šachovnice, ale takový šestiúhelníky. Šestiúhelníky. A hlavně tam všude vidět ta elektřina, že jo? Jo, to by bylo dobře, ale... Tady mám jen teda nějaký divný kosti, zase láva. A zase trubka. Zase trubka, ano. Takový level jako krátkej, ale vůbec to nevadí. Co to? Ježiš... Vážně jsme chtěli zachránit celou dobu tuhletu princeznu? A tohoto jsme byli my? Dobře. Maki, od kdy máme takový knír?
Já nevím, ale vypadá to prostě. Opřímně, ten princezno bych nezachraňovala. Kdo? Zůstaň si tam. Jo, asi něco takový, jo. Tohle byla asi ta nejhorší parodie na Mária ever. Bez legrace. Ale něco tam měli dobrýho. Jo, ale promiň, vidí takovýhle fialovýho a růžovýho Mária s Luigim, no to je hrozný. A třeba to není Mario a Luigi, sice Luigi by tam jako šel, ale ne Mario. A kdo to teda je? Já nevím, prostě nějaký random typci. Já doufám, že se vám to líbilo, teda chudák Žalma, že tam brčí. Já doufám, že se vám to líbilo, bylo to taky jako dlouhý, ale musí se nechat, že jedno z hrozných a zároveň nejlepších escape, co jsem asi hrála. Jsou takový jako zajímavý a úplně nový, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo, my se vidíme u dalšího videa, takže se mějte krásně a čus. Tschüss.